Tak to už je liga. Čekám tak 15, možná 18 gólů, možná i víc. Ne, Martina. Tam, ale. Kamarádi, tebe neznám. Ježiš, to je zase blízko kamarádi. Co ty bude slyšet? Tak to chce ale zafandit, chlapi. Já už jsem hodnej panoušek poslušnej. Mě už zakázali vstup na 15 milionů. Ta kamera byla nasazená, aby to mohli zdokumentovat. Ale ještě, já jsem měl vzít ten stojan.
Je vidět, že jsi plně soustředěný, ne? Tak. Se bych šel zase v bundě, že jo? Tak klasika. Hele, gol. Tadlo. Hele, gol. Kluci, jeden ještě na hřiště asi. Přesvědčivý víc. Hodně na zadní gol. Čus. Čau.
Nebudete si byť odvážiť, že? Máme tamhle v zásobe ešte chytu. Ahoj. Dobre, jak si ide? Si dobře stoupíme. Výborné. Videli ste tu prihrávku teďko? Videli. Videli. Máme si na mysli, že ste ráno prešikolný ten kúr. No už. My si nemyskali kamarádi. Hele, ty vezmeš teda ty drezy? No. Jo. Nechom ťa mu říkať. Ale já si ještě brhnu, protože já jsem se začal pořádně nedomluvit. Jo, takhle. Oj, ale! Kdyby si jel autem. Koupi si, utočí. Bych tě nabral. Hele, koukej. Ty, vole. Ofendivý obrázek, ty vole. Ashley Cole, ty vole. Celý Ashley Cole, ty vole. Tak to Karlo. Takhle to hraje úplně. Zadu všichni, hele. Hr, dopředu. A když budete mít cílu, tak se zkuste vrátit, no. A když ne, tak Belman je o to, aby podbržel. Přesně, kdo se vrací, nevěří Belman. Hele. Kdyby tak, já bych to viděl asi tak na 8 tady někde, vej. Takže 8.40, tak to máme být, tak to tak takhle podruhý. Jo, před sebou, ne na sebe. Jo. Tam bylo spadný, že to si ještě hráči mě. No, já musím zase na úsečku, ty vole, tam jezdu, ty vole. Tam byl blbý zběr, no, 50 minut, jak jsem to. Já ty dneska moc nezahraješ. Jsme to táhli do předu. Mám ho, nebo chci mu asi. Ty budu na strany, kdo ti budu, přijďat ti budu na strany! Potom po té hlavě, jak si Kuba s Matějem na rezervi, potom má rad. Ne! Dávej, dávej! Tome, za sebou mají hráče! Ne nahrávej, drbeš to, krásná ty vole. Krásná střela. Krásná Italia Románka, ještě úplně líp, ty vole. Jo, nebo, nebo, nebo. Jo, jo. Zachrátí ho. Ruší to kurňa taky zkusit. Jako jo, tak a Rusí volá dál, tak mu tomu vrátí. Tak to, hala. Hala, hala. O, jo, sebi. Jo, čí to kůl, přilaj se mi letní bude. Jeden vlny už, jo. Jo, to se přišel, ale možná malinko zapadlo, ale tady zase už přišla krásná hra. Tu jsme taky viděli. Děkuju. Tam měla oči, že jo, tato celý rozjela tu. Nikdo to nenatáčí. Natáčí, natáčí, jo. Ale to možná budeme slyšet, budeme přišel. Dneska můžeme. Dneska je dobrá nálada. Škoda, chodí pláce, pěkně, ale. Asi nejde, to se mnou technický, to je to těsný balonem. Klí to běhání nepůjde. Ty voleš, tak? Ty věci mají kasy. Máma, když to poprvé viděla na nějakém turnaji v zimě, tak ho viděla běhat tam po stavu a to říká, hele, ten by se hodil na ty latní americký tanice. Hele, viděl jsi to zpracování. Já jí říkám, já jí říkám, no to hlavně mu to neříkej. Hezky! Hlavou, teď mu to hraje hlavou! Tolik jsme nepostali ani u Sibika, jo. Takže bych příště bych prosil víc nadšení. Já jsem byl všechno hezký hraděl, ale jsem byl. Pojď, koupi, pojď, pojď, pojď! Tak Karlo. Hele, bum, podel. Ten je šikovný, já to říkám. Podíval tu musí, tak se mám být. Já říkám, bude 24. To je 24. Jo, to jsem. Ty se sami? To bude? To jsou to nebude stíle. No, ten Kuba to jak si řekne. Budu. Trenér. Dej mi na tatínek do něj, do kapsy, mám tady stanečku. Vlastní zahrádky. Je to vidí to kále, kdy vidíte. Dostal mě tu lůžku. Martinek, nemáš hráče? Ondo. Dobře. A pojďte, kluci, jdeme všichni, vyku Martin, jako moc. Dobře, Martin. Projde, neprojde. Tak, černý háčov. To je nějaký kamer, ale rozhodčí je kůva. A taky dokuji Alan. Pojď sám!
No jo! Je to gol! Malé.